User joined your channel. Ty máš stejný práva jako já. Tak ty Myslíš si, vole, že jsi asi- včera dostal občanku, ty vole, a že tě 17 a můžeš na mě, vole, otvírat držku? Já Pokud si- tady nejsme, ty vole, za demokracie, vole. Není komunismus, že máš všichni stejný práva, chápeš to, ty vole? Tady je vole, fašismus. Tady, ne, vole, tady vládne starší, vole, nebo ten prostě, kde je nadřízený. A jestli ty jsi starší 17, ty vole, tak já jsem čínská panenka, hochu, protože fakt, podle toho hlasu tě je tak 25, no, ty vole, fakt jo, no. A podle tvýho že bys byl 25, holka. vole. No je, no, 30, tak to no, že prostě vypadám, že jsem starší, no a co, jako, ty vole, je mi 17, jako ti to řeknu i do ksichtu, ale co s tím uděláš, řekni, vole, neuděláš s tím nic, protože jsi, vole, ten zajímavý smerát, vole, Ty vole. nedávno vylez matce z prdele, ty vole, myslíš si, že, když ho, ty vole, To je s ním to divný, že vylezl z prdele. když ho ty vole vysrala, ty vole, na svědomí si, vole. Takže prostě jo, má stejný práva jak ty vole normální lidi, vole, kteří byli poroděni, ty vole, mají krásnou tátu, krásnou rodinu, ty vole, nádhernou holku, ty vole, kterou strašně miluju. A myslíš si, že máš stejný práva jako já? Ty vole, holku, ty držač Jo. hubu, nebo ti ty vole rozkopu, vole. Komu fandíš, prosím, fandíš Spartě, fandíš Slávě, Ne. nefandíš, tak jsi sračka, protože Sparta Sparta vládne světu, je vole. sračka. Jo, Sparta je sračka, no tak to mi pojď říct na Letnou, hochu, ty vole, uvidíme, vole. Garantuju ti, že se vrátíš domů, ty vole, v krabičce od zápalek, ty vole, protože tam z tebe nedělají sekan. A nejen já, vole, protože Sparta je ever, prostě. Ty zase Brežák, to budeš je mít ještě Spartan 5 a- velkých goril, co? Počkej, no já nepotřebuji pět velký goril na tebe, mi stačí Říkal tebe jsi, banán, že- vole, a stejně tě Říkal zabiju. jsi, že nebudeš sám. No já budu Stačí sám, ti vole. otrávený banán, mu co stačí do prdele a tím se Ani ne, otrávený. otrávený, prosím tě, ty vole. On je na to zvyklý, No já jsem a náhle strašně bych ho nezabil. otrávený. Jsem No otrávený seš, z no. vás. Ne, že- Ostav to máš, No ale a z toho nechci to banánu helium, to stačil kámo. do prdele. Hej, řekli jste, že ty vole si to s tím budu moct říkat sám, ty vole. Dej drž se hubu. Tak sorry. My se chceme ale Počkej, kámo. smát. Ty fetuješ helium, ty vole, a myslíš si, že prostě jo, ty vole, jsi otrávený, no to by se nebude. Hej kámo, já bych ti doporučoval, ty vole, Bohnice SRO, jako docela krásný podnik, ty vole, mají tam i hezký holky, ty vole, na tvý úroveň. Ty vole, promiň, to mě mrzí, že jsem tě tak moc urazil, ale ty vole. Už radši držím hubu, abych tě ještě víc nerozplakal. Sorry kámo, ale já nevím, jestli se tomuhle mám smát. No jo, Měl by. máš plakat, no. Mám plakat, jo. To teda. Já No, nejsem vole, takový Holčičky dítě, můžou klidně brčet, klidně Počkej, brč. Já jsem nejsem přeslechl, tak malý kolik ti dítě, je, já ty nejsem vole. zvyklý Ale plakat, jsi holka. víš? Kolik ti je, Že mi ty s tím řekni. máš trošku velký zkušenosti, 13. myslíš? Kolik ti Je, je, mi buď to řekni, mě 12, fakt zajímá. anebo Ty 14 držte a je to huby, holka. buzeranti, ty Ne, vole, mu 13 rozkopu prdel nebo 12. všem. Mně 13. No, tak Jo, A je mi úplně tak počkej, uprdele, kolik mě je. 13letý kluk, ty vole, si vyskakuje na 17, jo, ty vole, ne, ty vole. Jo, Ty a ti je mu- rozkopal, ty vole, Jo, a je mi úplně uprdele, jestli si na tebe dovoluju, protože jsi taková sračka, že bych ti rozjebal ksich na to. No ty Ochu, počkej, ty vole. Dneska to jde na YouTube a to si povíme, jak 13letý kluk, ty vole, 17, ty vole, jo. Ty vole, na asi YouTube. budeš ve zprávách a na Google, ty vole, asi budeš první, kdo za... To byl fan, ty vole, jsem v Praze, ty vole, Počkej, mě by zajímal průměr tvý ruky. Centimetr? Ne, to bych kecal, počkej. Já si to musím změřit na pravičku, já jsem úplně Na retard, co, já že jsi nevím. stál? Na rozměr, jsem si ty vole, na to průměr nevěděl. tvý To ne, ruky. ty vole. Počkej, ty nevíš, co je průměr. Jo, to je obvod tvý ruky, ale ty nevíš, co je obvod, počkej. Ti to řeknu ještě pro dementa. Když ti obtočíš ruku kolem dokola, jo. Tak to je prostě tolik. To je přesně ten obvod, jo. Tak to můžeš... Cože? Centimetr, ty vole. Obvod, To se budeš učit až v 9. třídě, vole. Hochu, to se neučí, jo, vlastně jo, v 9. třídě, já jsem zapomněl, 13 let, no jo, je to tam. Promiň, takže, já bych to... Hrál bych někdy ty ve Si všem, co se tam mě vykouřil péro, co, aby se tlemili. No, Ty se jenom to střílel do umím prdele. rozdíl od tebe, když už nic Hej, jiného, ty vole, ale... kluci, já už to vytvářet ten obrázek na YouTube, víš co, MFF Ty drž Gaming hubu, ty Teams. vole. Lol. Já se snažím bavit ty vole s dětskem, nechte mě, pánové, to jsem nikdy ty Jo, vole neviděl. Že by přesně. takhle drsnej byl ty vole prcek, že by mě rozbil ty vole na potkání úplně do krve, ty vole, fakt to. Že by mě museli sbírat ty vole v krabice od zápalka 17 lidí. To by musel být dlouhý roky. A pak ještě do mě, ne, že se na to můžeš sám. Víš vůbec něco o světě, ty vole. Teďka se ukázal, jaký to vole. Neplakej, kámo, to mě mrzí, ty vole, já jsem rozplakal. To mě mrzí, ty vole. Že Ondro, Na Promiň. rozdíl od tebe si kde ty dovolí děcka na bereš ve tátu, školce? User Já? disconnected from your Ne, channel. ty jsem mohl chodit do školy. Počkej, to už odešel, chudák. Co chodíš do školky? Co?
Ty Hej, vole, Will, jak se s To je takovýhle krásná významem můžeš přezdívka, co bavit, to ty znamená, vole. Will? To mi fakt řekni. Co chceš říct, prosím tě, já jsem přeslechl asi znovu, promiň. Že nevnímám ty děcka prostě, sorry. No, co jsi chtěl, vole, můžeš mluvit, máš právo teďkon, teď ti to schvaluju, víme, že. Tíhle krásný demokracii, ano, Já si budu mluvit, kdy chci. no to je myšlenka hodně špatná, kámo, protože to je komunismus. Protože komunismus je, jo, všichni máme stejný práva, jestli 22 nebo 15, to je úplně jedno, ale my jsme v demokracii, huku. A pokud nemáš, vole, karetku a nevíš, co to znamená, vole. Nikdy si neviděl, vole, no, nebudu zprostej radši, to je jedno. Nikdy Co jsi jsem neviděl neviděl, Frdu, ty Milej, vole. řekni to. Píču, u matky, je mi to jasný. Neviděl, jo. Píču matky Ty nevíš, viděl co to je, překlad na promiň, když se vlastně, ty rodil. nevíš, co to je. Nevím, co. Jo, jak bych ti to vysvětlil, Nevím no, vůbec, to je co to těžké. je, no. No, vypadáš na A to, no. vysvětlíš mi to, prosím. To bys si chtěl Já bych vědět. to chtěl Hele, strašně já ti, vědět. počkej, já tě navedu, jo. Napiš do toho. Jestli chceš vidět internetech, píču, tak se vole, podívej do jo. kalhot. Ne, to pánové nemá, ty vole, to byste mu lhali. Tak se podívej do Jdi za zrcadla. maminkou, prosím tě, ona ti to určitě ráda vysvětlí a ukáže, ty vole. Abys to aspoň jednou za svůj život. No, moje to maminka říkal, ty není butárence, doma. já jsem tady nebyl. To Tvoje je mamka není doma. Ty vole, počkej, jako ty můžeš být sám doma, jo. Ty vole, zkušeně, ty vole, jo. My jsme tak jenom na 5 minut šla si koupit cigarety. Šel nakoupit, ne, ty vole. Šel No, koupit, tak vole, jako, ponožky, něco vole, došly, vymyslel. je mi to jasný. Máš Já na sourozenku, rozdíl od ne? tebe mám ponožek dost. No on to totiž nepochopil, chudák, víš, ale cikáni používají ponožku, ale místo kondomu, a ty zase nevíš, co je kondom, to je jasný. Víš, já jsem ti chtěl říct, že máš asi hodně sourozenců, víš, ale Ne, zase já bych mám urážel jednoho cikány, který sourozence. mám tak strašně rád. Já Takže mám ty jednoho máš sourozence. Já Tak mám máte bratra, asi který hodně by ti kvalitní roztřískal ponožky, kde je držku. víš. kupuješ? No tak to si kámo zase moc fandíš. Kde kupuješ ty Ježiši, ponožky, mě by Ondro, to fakt... vyžaslíš někomu do prdele jinýmu, jo. Přece mi to jenom zdá, Ty nebo? vole, ty USA nemůžeš, prohrává že? nad Slovenskem 3-1. Tobě se nebudu věnovat chvilku, ty vole. Co pak? Jo, prosím tě, Já jsem to však jo. skončil. Ondro, Jak fakt říkal tě nechápu, minule, vole. vole, prej, to není komerčnost mi každý něco říkal, ty prostě nemůžeš říkat, ať to si pěkně sral do huby, vole, jako, co si tím dokazuješ, vole, že se tady povyšuješ na tom, vole, já nepotřebuji, Já se nepovyšuju, vole, já něco říkám, dělat, že jsem vole, prostě víc jak ukazovat, ty. že mám nějakou skurvenou Vůbec se občanku, nepovyšuješ, vole. prej, teď ti dávám právo mluvit. Vůbec se nepovyšuješ. No víš, hochu, protože mě je 17, mám občan. No a jako cože že ti je jasně. 17? Za 2 měsíce mi je 18 Jak a tady mi prý mám 13 letý občanku. fracem říká, že jsem dement a něco podobného. No teď ty se, prober, ty ty jsi bude vole. blbej. No hlavně Ty, ale už už skoro dospělej a ty jsi skoro dítě, ty vole, chápeš to? On je dítě. V tom je rozdíl mezi náma dvouma, ty vole. Ne, sorry, Mhm. nejsi skoro, jsi dítě. Sorry. Ondro, a ty nic neříkej, vole, protože jsi mladší jak on, vole. No já vím. Ondro, já nechápu, jak někomu tak Ale můžeš on tady jít nic do prdele. neříká, víš, on tady nemá... Však on to že taky jsem ví. blbej, vole. No, čau tati. Já tady mám tak trošku jako jednání s dětma, víš, 13 letý harant, to je nic podobného. Ne, Ale dětma laskavě ne, mi taky mě to řekni, jak začalo se bavit. povyšuješ. To mi nemůžeš udělat. Já vím, že Jo, jdem že- zítra na tenis, no. Počkej, já jim to vysvětlím, co to je. Dobrý. Kámo, vole. Já jsem Tak byl jo. dneska na tréninku tenisu, takže držu zubu. Počkej, ty To udržíš palku. ty se zhodně Ty udržíš utáká tím palku. trénink penisu. Jo, vole, myslíš? Ale víš, tenis není ty vole u počítače, víš, to se tu pohnout. No, ty demente, jako já nevím, co si chceš dokázat, vole. Jdeme. Já si nechci dokázat nic, já ti chci říct, vole, že jsem prostě lepší jak ty a vždycky budu, vole, jestli se ti to nelíbí, jak mi to pojď říct do ksichtu, vole. A to si pak upřesníme, kdo je lepší, vole. Tak jo, klidně. OK, tak Klidně, přejď do Prahy, vole. až máš v Praze, jak mi napiš, jo. Jako proč bych měl jezdit do Prahy? Ty jsi ten velký, tak přijď za mnou. A kam? Počkej. Já jsem přesně, No, kde do bydlíš? Holic, to existuje na Takže- mapě? To existuje? To tam bude bydlí Honda. Ej, já vydrž hubu, a tady bydlím já, vole. Počkej, tak to je na Google, našel to v User Google? disconnected from Našel Já jsem tomu to, nevěřím. našel to, viděl Našel jsem to, obrázek. Ty vole. Viděl jsem. A- Už odešel. Vypadá to jako velký záchod.